Takže fandosáci, já vás tady zdravím, ale chci vám ukázat jenom výhled z toho mýho zahradního ateliéru. Je to vlastně ten domeček, co stavím tady na té zahradě a včera kvůli světlu, tak jsem si dal folii z okna, co jsem měl kvůli lepidlu, když tady potom dělám, aby to nebylo prostě celý zaházený. Ale chtěl jsem vám jenom ukázat takhle ten výhled, jak to bude potom vypadat, když se tady vlastně ráno probudíte a vykouknete z okna ven, takže tuhle to je takhle jeden pohled do té zahrady. Tady vlastně, kde je ten strom, ten převislej tady vepředu, tak tady bude vlastně dole udělaná dřevěná terasa, že vyjdete z toho domu a budete si moct sednout tady k tomu valu. Ten val bude vlastně zapuštěný do toho dřeva, takže to bude vypadat, si myslím, úplně potom perfektně. Já vám ukážu takhle jenom z dálky s nějakým odstupem ten výhled na to okno a teď si vemte ještě, že to bude celý vlastně obložený dřevem. A potom, když se vlastně otočíte, tak tady fandosácí je druhá strana, kde vidíte vlastně takhle krásně na ty údolí, někde tam v dálce na těch kopcích, tak samozřejmě v údolí je Plzeň a Hrachouská přehrada, jinak tam úplně v dálce, tak tam byste viděli Prahu a vlastně Berounsko je na těch kopcích úplně zádu, já to nechci přibližovat, ale chtěl jsem vám to takhle ukázat, ten pohled, protože jak jsem to teď měl x měsíců zafoliovaný, tak se mi vlastně tuhle ten pohled vůbec nenaskytnul a teď si říkám, hele, jak to vypadá prostě úplně peckově. Včera už večer, když jsem to sundal, tak to na mě takhle vybaflo. Já jsem si říkal, hele, tuhle to bude prostě paráda a ještě jak jsem vám říkal, že tady budou vlastně dřevěný podlahy udělaný, jinak venku jsem začal už s fasádou, mám na jedné straně ne hotovou fasádu, ale už jsem to zateplil polystyrienem, takže jsem si jako říkal fandosácí, hele, teď co půjde, tak pojedu prostě venku, abych to celý dodělal, ten domeček zvenku, aby byl prostě hotovej, protože potom řeknu vevnitř, tady už můžu dělat vždycky, tady už potom je jedno zakrytý to je a pršet se neprší, takže jsem říkal, hele, teď pojedu, co dá počasí, bude léto, abych udělal celý prostě ten, řeknu, exteriér venku, ale tuhle tím jsem vám chtěl fakt fandosácí pochlubit, protože takovýhle výhled z okna, řeknu, ani já sám jsem předtím nikdy v životě neměl a říkám, kdybyste tady viděli ty rána, když potom vychází slunce, dost často jsou tady třeba červánky na obloze anebo krásný ty západy těch sluncí, tak potom už to takhle se krásně dobarví tou barvou a ono, říkám, i ta druhá strana, i když teď tady mám harampádí, tak vypadá famózně. Jinak fandosácí, hele, měsíc, tady vlastně mám už teď vydrážkovanou elektriku, tady jsem si protáhl drát, kterým vlastně potom protáhnu přívod k té ledce a zrovna jsem si dneska řekl, že vlastně ten měsíc až se rozsvítí a tady naproti vlastně máte to okno, kde vidíte do té zahrady a pod tím oknem bude vlastně ta dřevěná terasa, kde se bude moct sedět venku, kde se říká, jak to bude stejně hustý potom večer, když uvidíte krásně rozsvícený ten měsíc, který osvítí celý ten interiér a zároveň to bude jako takový decentní světlo pro tu terasu venku. Takže jsem si říkal, hele, to bude prostě pecka i přes to okno, když potom člověk bude venku a bude jenom okolo po té zahradě a uvidí to takhle svítit, tak si myslím, že to bude pecka. Jinak tady už se připravuje vlastně voda. Vymyslel jsem to tak, že tady vlastně pod tím oknem bude ta malá kuchyňka udělaná na vaření a tam vlastně, jak jsou ty vypínače, ta elektrika, co vlastně vidíte teď rozdělanou, tak tam bude vlastně ovládání pro ten měsíc, že když sem potom přijdete, tak si ho cvaknete. Plus vlastně mám tady ještě jeden zádu udělaný hned u dveří vypínač a jinak ta stěna vlastně, jak jsem vám říkal, tady budou ty lahve do té koupelny, za tou stěnou je vlastně koupelna, tak tady budou ještě takhle potom, když se rozsvítí ty koupelně, tak takhle tady se rozsvítí ty lahve v té koupelně. Takže to takovýhle detaily a říkám, fandosácí, to je jenom začátek a proč vám to teď ukazuju, hele. Chtěl jsem vám jenom říct, že nějaký způsobem ta stavba prostě pokračuje, letos bych to chtěl celý, když všechno a Bůh dá, hlavně zdraví, protože fandosácí už mi hrozně prostě bolí záda a jsem odpálený a ještě do toho, jak vám vždycky říkám, hele, ještě do práce, prostě mám svoji práci, takže plus prcky, ženu a dělám to jenom ve volném čase, ale chtěl jsem vám vlastně tím videem jenom ukázat, že kdyby potom někdo z vás měl zájem
na co se takhle ubytovat, přijet sem k Hrachovské přehradě, tak tohle místo bude na přespání a můžeme se potom domluvit za nějakou samozřejmě provizi. Takže tuhle vám chci jenom ukázat, takhle ten začátek, jinak tady jsou vlastně jen takhle ty trámy na té střeše, tam budou potom ještě poloubky smrkový, takže to OSBčko se celý schová ještě do těch poloubek, ale takhle se tady potom můžete v Fandosácii ráno krásně providět s takovýmhle výhledem. Jinak tu postel, co tady bude, tak to budu dělat z trámu, to bude taky jako svým způsobem designovka, bude to z masivních trámů, myslím si, že ty trámy budou 25x25 trámy na to bude masivní, prostě udělaný, krásný, plus ta dřevěná podlaha, takže takhle tuto prostě jeden z projektů, plus bychom chtěli tu zahradu potom využívat na nějaký svatební obřady a kdo by potom měl zájem si tady udělat prostě svatbu, tak my to chceme dělat trošku v jiném stylu, chceme dělat svatby do nějakého počtu 15-20 lidí, menší prostě svatby, ale v takovýhle krásné zahradě s výhledem. Jste tady vlastně jak na horách a je tady furt na té zahradě furt co jakoby objevovat. Jsou to takový, snažím se ty věci dělat prostě koukací, aby když se tady potom procházíte, tak aby to nějak zaujmulo. A vlastně máme tady 2 ty jezírka, jedno s těma rybama, jedno to slaný, co jste viděli. Takže i to vlastně bude potom součástí k tomu ubytování, jinak kdo je rybář, mluvíte vlastně chytání ryb, tak hned pod náma, já nevím, kilometra něco je přehrada, Hrachovská přehrada, takže si tady můžete vyrazit vlastně na ryby a jinak tady hned kousek od nás, to jsou Konstantinovy lázně, kde je absolutně modrý tyrkysový lom, spousta z vás to zná, vlastně Konstantinky lom, když si dáte do vyhledávače, tak to uvidíte, je to absolutně tyrkysový lom, který tady v podstatě 15 minut cesty a je to vlastně konkrétně okrouhlým hradišti, takže i v tom okolí tady je vlastně hrad Glučtin, kousek od nás, Úterský údolí, kde teče potok Úterý. To celé údolí je absolutně nádherný, takže i pro lidi, kteří třeba rádi jezdí na kole, máte rádi přírodu, tak si myslím, že pro vás to tady odsaď bude strategicky prostě superový místo, jinak Plzeň nějakých 18 km, takže všechno na dostřel absolutně ruky. A říkám, bude to takový netradiční tohleto ubytování, který si myslím, že bude dost nevídaný a hlavně celý ten interiér, jak už jsem stokrát říkal, bude prostě ze dřeva, dřevěná podlaha, takže taková prostě chalupa a myslím si, že kdo je romantik, nebo je prostě romantický, nebo kluci, ale i holky, kdo prostě budete chtít potom překvapit svého přítele, přítelkyni, tak hele, zkuste se potom ozvat na ubytko sem prostě k nám a omrknete vlastně tady i zahradu a automaticky si potom sami řeknete, hele, tyhle, tady chci prostě mít sňatek a nějaký způsobem se potom prostě domluvíme. Takže tohle to je prostě projekt, na kterým teď já makám, co je moje teď prostě cílovka, prio číslo 1. Jinak vlastně v tom předešlém videu jsem říkal, že v pondělí sem jede televize Prima k nám natáčet nějakou minisérii tady o té zahradě, protože nějaký ty věci, které jsem vlastně dělal, tak zaujmuly, takže ozvali se z televize Prima, je to pro mě obrovská výzva, říkal jsem potom o tom natočím video, aby jsem vám řekl trošku o tom zákulisí z toho natáčení, jak to prostě probíhalo a jaká byla ta spolupráce. Já si myslím, že jako jsem z toho nervózní v Fandosácii upřímně, ale zároveň se na to hrozně těším, protože v televizi jsem ještě nikdy nebyl a hlavně už jsem v tom předešlém videu říkal, je pro mě pozitivní, že v té televizi budu v tom dobrým slova smyslu z toho důvodu, že tam nebudu jako nějaký kriminálník, nebo když vidíte všichni ty korupce a to, co se prostě děje, takže mě tam Fandosáci, kdo to uvidíte v tom, si myslím, dobrým světle, že zase ukážu spoustě dalším lidem nějakou motivaci, co lze prostě si sám vytvořit a celý ten můj kanál je vlastně založený na své pomocí, že si všechno dělám prostě sám, co můžu prostě zvládnout. Takže a dávám vám různý tipy a motivuju vás a snažím se o to. Jinak fontánka Fandosáci běží,
co jsem vytvářel s tou vodou, akorát tam budu muset koupit silnější čerpadýlko, teče to, ale ten výtlak je prostě malej. Já jsem to čerpadlo, jsem si myslel, že má 10 a více vatů, a on je asi jenom 4 watový, takže ten výtlak vody já potřebuji, já nevím, 1,5 m do výšky a ono to prostě neutlačí, takže jsem tu hadičku zkrátil, ale teče to, potom vám to taky ukážu, ale říkám, budu muset koupit silnější čerpadýlko. Takže hele, fandosáci, jak se chci rozloučit, promyslete všechno, co jsem vám prostě řekl. Tady vidíte nějakou prostě budoucnost a říkám, hele, ten čas prostě letí, rok uteče jak nic a kdybyste někdo chtěl, tak se klidně ozvěte na ten můj e-mail na příští rok a nějakým způsobem se prostě domluvíme a jinak tuto nevím, jestli vyloženě budu cílit na kluky, myslím si, že spíš holky jsou v tom taky akčnější, že holky, kdybyste chtěli potom někdo svatbu, nějaký obřad a říkám trošku úplně jiným stylu, než by vás teď úplně hned napadlo, protože my se budeme snažit dělat i večerní obřady, kde ta zahrada bude celá prostě rozsvícená, těch nápadů máme hromadu, tak mi klidně napište na ten můj e-mail idhome@seznam.cz, id měkký, je to v popisku, měkký i id home jako domu home @seznam.cz a klidně se ozvěte jak na ubytko, tak klidně na nějaký obřad a zkusíme se hele domluvit. Tak ahoj.